Môj dnešný host je veľmi známy český celostný lekár. A ja sa veľmi teším, že sa budem môcť dnes rozprávať s pánom doktorom Janom Hnízdilom. Jan, ďakujem. Hezké odpoledne, vítejte v Hnízde zdraví. Ďakujem, ja vlastne tiež vítam u Jana, pretože sme prišli s kamerou do Prahy. A napriek tomu, aké je počasie. Ja vám dám takú úvodnú otázku, ako sa máte? Zeptejte se. No, ako sa máte? Ani se neptejte. Vyhořila nám elektrika v paneláku, takže nám zasekávají v bytě nové elektrické vedení. Neumíte si představit, co to obnáší v tomto počasí. A já za nimi jdu a celý víkend jsem maloval, vždycky, když jeden pokoj udělali, tak já jsem strávil celý víkend na štaflích. Aha, no tak jinak, keď jsme sem přišli, tak okrem toho, že je tu nádherně, je tu krásná vôňa, tak jsem zbadala tašku pana doktora a mal v něm také čudné náradě a teda praker, s čím se vlastně prašia koberce, tak ma to prekvapilo, že či je to nějaká nová metoda uzdravovania, keď teda už máte tě bludné balvany. V podstatě je to forma uzdravování, protože já vlastně kompenzuji ten obrovský psychický tlak, který je na mě kladený v ordinaci, v komunikaci s pacienty, tak mě nejvíc pomáhá fyzická práce. Aha. Tedy štípání dříví, včely, záhony, ale i tedy já se v podstatě těším na, až budu teda odpoledne, až tady skončíme, až budu klepat ty koberce. Aha, tak to znamená, že musím jít rovno k věci, aby mohl pan doktor teda jít klepat ty koberce. Chcem sa vás spýtať, túto prvú časť rozhovoru by som chcela venovať práve tomu, čím som začala. A to, že napriek tomu, že vy máte výsledky, máte naozaj za sebou veľa pacientov, ktorí sú zdraví, ktorí sú vyliečení, napísali ste množstvo publikácií, už v roku 2015 ste získali bludný balvan. Povedzte, ako ste to vlastne vnímali, toto ocenenie? Mě to nesmírně potěšilo. Já jsem léta zvažoval si udělat PhD, abych měl titul i za jménem. Ano. No a pak jsem to vzdal, protože jsem zjistil, že by to stálo spoustu času a v podstatě by mi to bylo k ničemu. Načež mi byl udělen Klubem českých skeptiků bludný balvan za to, že matu veřejnost, hlásám bláboli, medicínu zjednodušuji a prý tvrdím, že stačí pacientovi vysvětlit jeho nemoc na základě lidového přísloví a že on se pak uzdraví, což není pravda, nicméně byl mi udělen ten zlatý bludný balvan, který tady je a já od té doby mohu oficiálně používat titul za jménem blb, jako blb, bludný balvan. Jak vidíte, toto jsem si nezjistila, že to, a to tak běžně používáte? Já to mám i na vizitkách, skutečně to... místo PhD mám blb. A vidíte, vizitku jste mi dali a to jsem tam až tak nedoštudovala, já jsem si skoro všimala, že kam máme prísť, aby jsme sem trafili. Ale pravda je to, co mi tedy bylo vytýkáno, že já se snažím nemoce pacientů opravdu zjednodušit a ta lidová přísloví mi v tom velmi pomáhají. Když přijde pacient s bolestí zad, tak mu povím, no, to si z toho moc naložil. Ale tím se nemám na mysli jenom nějakou fyzickou námahu, ale i psychické starosti, stresy. Protože pokud má člověk nějaké starosti, zase lidové přísloví, tak ho ty starosti tíží. Vyvolává to napětí, ale napětí nejenom psychické, člověk je napjatý i svalově, aby tu tíhu unesl, aby to všechno stihnul. No a to svalové napětí samo o sobě vyčerpá obrovské množství energie. Člověk je pak utahaný jenom z toho, jak je napnutý. Taky se říká utahaný ze starostí. No a když to trvá delší dobu, objeví se únava, bolesti zad, bolesti hlavy, krevní tlak. A to už jsou zase ty typické tělesné projevy vlastně dlouhodobého stresu.
A to teda v tej organizácii, ktorá udeluje tie bludné balvany, sa to volá Sisyphos, hej? Tam to teda takto neberú. Tam akože... Oni to sú skutečne všechno objektivističtí, biologičtí vědci a oni uznávají, a v podstatě i ta naše medicína oficiální je objektivní obor. To znamená, že vychází z předpokladu, že každá nemoc má nějakou objektivní příčinu. A my, že ji dokážeme pomocí té špičkové techniky, CTček, rezonancí, odběrů krve, že ji dokážeme objektivně odhalit a následně nějakou léčbou zvenčí, léky, operacemi, fyzikální léčbou toho pacienta uzdravit. Ale tady je obrovský problém v tom, že podle studie, kterou zveřejnil kdysi British Medical Journal, nejméně 40% pacientů má zdravotní potíže a nepovede se u nich nalézt objektivní příčinu těch jejich potíží. Oni jsou prohnáni obrovskou spoustou vyšetření. Nikde se nic nenajde a ono je jim stále špatně. Ale oni nesimulují. To nejsou lidé, kteří by si ty potíže vymýšleli. Oni je opravdu mají, ale oni je nemohou objektivně dokázat. A to je právě problém té klasické medicíny, ostatně i problém toho spolku Sisyfa, že oni lpí na těch objektivních příčinách. A já se snažím jim vysvětlit i těm pacientům. Já se věnuji medicíně, která se nazývá psychosomatická. To znamená, že rovnoměrně hodnotí, jak ten objektivní stav toho pacienta, objektivní nálezy, tak i tu subjektivitu, jeho povahu, vztahy, způsoby chování. A klíčovým slovem psychosomatiky je somatizace. Somatizace znamená stělesňování, složité, neřešené životní situace člověka. Ten člověk má nějaké životní starosti, je ve stresu, neví si rady a to, co on není schopen změnit vědomně ve svém životě, tak postupem času začne tělo na nevědomé úrovni dělat za něj. Ono vlastně za něj začne stonat. Bolestí hlavy, no má toho plnou hlavu. Závratě, no hlava se mu z toho zatočila. Tak je to vertigo? No jistě, pálení žáhy, no leze mu to krkem. Ale to jsou skutečně, a v té první fázi, ty zdravotní potíže jsou takzvaně funkční. To znamená, že chybí ten objektivní nález. Ten se objeví až postupem času, pokud člověk v tom stresu funguje delší dobu. Že tam zotrvává vlastně. Že tam se trvává, tak pak už na to začnou reagovat třeba cévy, srdce a výsledkem už pak je třeba ateroskleróza nebo žaludeční vředy nebo infarkt. A vy dodržiavate nejakú stravu alebo niečo, čo je teraz trendy a in, alebo a ako to prebieha? Nejde jenom o to, co človek jí, ale s kým a jak si to jídlo vychutná. Takže my si dáme s manželkou i rádi víno. V podstatě nedá se říct, že podle těch obecných kritérií a trendů bych si neodvážil tvrdit, že se stravujeme zdravě. Hej, ale teda... Ale chutná nám. Ale zdravě vám slouží. Býváte chorý? No, já si to nějak nemůžu dovolit. My máme tolik práce, včely, záhony, hnůj, dříví, že nějak mi tam jako nezbývá ten prostor na ty nemoce. Ten čas. Co nejčastěji řešíte vo vašej ordinácii, keď to tak můžeme nazvat, že ordinácie, lebo je to hniezdo zdravia a nie ordinácia. A čím nejčastěji ten dnešní člověk za vámi přichází? Tak k nám přicházejí lidé
podstatě se všemi možnými problémy, ať už tělesnými, psychickými, od ekzému po onkologii, od úzkostí po psychopatie, skutečně bez rozdílu věku. A já mám takový jednoduchý, já se snažím všechno zjednodušit i v té ordinaci. Já vždycky na úvod pacientovi povím, abych se rychleji zorientoval, já vám položím jednoduchou otázku a prosím jednoduchou odpověď. A mám sadu asi 15 jednoduchých otázek a snažím se zorientovat, jak ten pacient žije, jak pracuje, jaké má vztahy, původní rodiny, starosti, radosti. A skutečně těch 15 jednoduchých otázek a jednoduchých odpovědí, z toho mi vyplyne velice rychle informace o tom, proč právě tento člověk právě teď onemocnil touto nemocí. Skutečně je to taková skládačka a není to, pacienti se diví, jak je to, nevěří, že to může být tak jednoduché. To je tak jednoduché, že ti lidé skutečně jsou překvapení, že by ta jejich nemoc zabalená do latinských nesrozumitelných diagnóz, že by mohla mít tak jednoduché a lidské a pochopitelné vysvětlení. Třeba uvedu příklad. Obrovská spousta pacientů teď přicházejí, stěžují si, pane doktore, píská mi v uších. Takovej nepříjemný šelest, vysoký zvuk, a obíhají, jdou na neurologie, ORL, CTčka, rezonance, absolvují nespočet objektivních vyšetření. Nikde se nic nenajde. A ta léčba tomu odpovídá, oni dostanou infuze, kortikoidy, léky na prokrvení sluchu, betaserk, barokomoru, kde co. Ale ty potíže mají dál. Ta léčba bývá velmi málo úspěšná. A pozoruhodné je, že přijde člověk k doktorovi, k neurologovi na ORL a stěžuje si, pane doktore, mě píská v uších. Absolvuje nespočet vyšetření a odchází s lékařskou zprávou, na které je napsáno latinsky tinnitus. Což je latinsky, píská mu v uších, ale s tím on přišel. Ale nikdo mu nepoví, z čeho mu píská v těch uších. Já teraz rozmyslel, že či jste se nezasekli v úvodě, lebo že vlastně... On se přišel postěžovat česky a my jsme mu to přiložili do latiny. A teď on odchází z té ordinace, drží se za hlavu, běduje, tak už mi ho našli. Já mám tinnitus. No ale ten tinnitus... To je zase informace. Náš mozek je vybaven ochrannými mechanismy. A pokud je ten mozek dlouhodobě vystaven stresu, spojovatelky, pokladní, manažeři, no tak ten mozek se začne bránit. On spustí vlastně alarm, začne zvonit na poplach. Ale to není pokyn k tomu, utíkej k doktorovi, aby zjistil, jestli náhodou nemáš tinnitus. Ale informace o tom, máš toho plnou hlavu. Zastav se, uklidni se, tu hlavu si vyčisti. Z toho těm lidem hučí. Ano, a ten hukot v té naší společnosti je takový, že opravdu těch lidí, kterým z něj hučí, je tedy čím dál víc a medicína jim nemá co nabídnout. Tady skutečně zase východisko je, ve změně fungování civilizace, která ta civilizace skutečně tímto způsobem, rychlým, energeticky náročným, sebezničujícím, už dál fungovat nemůže. A to, co se tady všechno děje, jsou jenom důsledky toho, že civilizace je v obrovské krizi. A tu krizi ale nemůže zastavit nikdo jiný, než každý z nás. Ale musí tady být to pochopení, uvědomění a přijetí zodpovědnosti, že my, každý z nás, si zodpovídáme za náš
za naše zdraví a náš život, ale i za tuto zemi. Pokud to neuděláme, no tak tady končíme. Ano, len väčšina práce je dnes obklopená technológiami, to znamená, že a tí ľudia musia niekde pracovať. Viete, že im to hučí aj v tej robote okolo hlavy, stále nejaké povely, to tak pekne Anička Hoganová hovorí, že dnešný človek ráno vstane a je úplne ako zasiahnutý samými povelmi. Ano, tu to niečo vypni, zapni, spusti, reštartuj, aplikuje a tak ďalej, čiže vy sa vlastne neviete ani nejakým úplne spôsobom pohnúť bez toho, aby vám okolo hlavy teda niečo nehučalo. Čo s tým? Nemôže byť každý celostný lekár tu sedieť v hniezde zdraví. No, ja si myslím, že sa to tak v podstate řeší, že tá civilizace v tejto podobie končí. Zanikne. Skutečne, že to pan docent Miroslav Bárta, náš známý egyptolog, který publikuje i natočil teď s cestovatelem Petrem Horkým úžasný film o zániku civilizací. A on to dokumentuje na zánicích těch v Egyptě a prostě minulých civilizací s tím, že uvádí, že tato naše civilizace vykazuje všechny známky civilizace v zániku. A že já jsem dospěl k závěru, že jí není pomoci, že skutečně marná snaha, já jsem byl vyzýván, abych šel do politiky, kandidoval do Evropského, do Senátu, teď jsem měl nominaci do senátních voleb. Já si myslím, že skutečně by to bylo, jako naskočit na poslední chvíli na Titanic. Ještě ten poslední lístek, než tedy zvednou kotvy, já skutečně s tím Titanicem plout nemám zájem, nechci. Ta politika je pro mě ztracená. A já si myslím, že jedinou šancí je uchystat se, pracovat na tom, že skutečně že této civilizaci není pomoci a začít stavět na zelené louce vlastně nový systém, nové zdravotnictví, nová média, novou ekonomiku, nové právo a setkávat se s lidmi stejného smýšlení, takové malé komunity a začít vlastně od zdola. Je to zase, asi je to naivní. Od zdola a od znova, my se voláme od znova. Od znova. Možná je to naivní, možná je to marné, ale jak už jsem pověděl, já mám aspoň čisté svědomí, že jsem to zkusil, i kdyby to nevyšlo. Hej, to jste krásný. Takže vlastně to hnízdo zdraví je takový vlastně zárodek nového způsobu medicíny, který vůbec nespochybňuje vymoženosti té klasické medicíny, ale na prvním místě je vysvětlit pacientovi, co mu tělo nemocí sděluje. Vlastně já nedělám nic jiného, nebo já vlastně funguji, jako kdysi fungoval rodinný doktor. Znal rodiče, děti, babičku, dědečka, věděl, jak ta rodina žije. A když k němu někdo přišel z té rodiny, tak on dokázal ten zdravotní problém zasadit do souvislostí života té rodiny. Základem kvalitní medicíny je tímto způsobem pracující osobní nebo rodinný doktor. Protože pokud by tady fungovala ta první linie tímto způsobem, komplexním, celostním, tak se povede podchytit zdravotní obtíže naprosté většiny pacientů ještě v té první fázi, kdy jsou vratné a naprostá většina z nich by pak nemusela vyhledávat péči těch špičkových specialistů a klinik. Oni by skutečně do toho stavu se nedostali. Jenomže představte si, že by většina pacientů porozuměla svým nemocem, změnila vědomně svoje chování a začali se uzdravovat. No to nemůžeme dopustit. To by se nám celý ten systém pojišťoven, ministerstev, odborných společností, farmaceutických firm, to by se ten biznis úplně sesypal. Tady jde o to, aby lidé stonali,
ale ne zas tak moc, aby umírali, aby neustále chodili, konzumovali tu zdravotní péči, chodili na kontroly, brali prášky, protože z toho je, to je ten biznis, to je skutečně, je to medicínsko-farmaceutický komplex, což je průmyslový komplex. Ale když to takto povede, člověku to přijde také, že ano, je to tak, je to tak. Zdravý člověk je nepřítelem zdravotnického biznesu. Takže pokud by lidé se začali uzdravovat, no tak to by byl tedy... Ale keď to takto povedete, tak to může znieť jako konšpirácia. Veď to vlastně všetkým ide o to, aby predsa boli to ľudia zdraví. Tak je to já jsem oficiálně uznaný konspirátor, dezinformátor, takže já jsem na tyto přízviska jsem tedy zvyklý. Je to můj názor. Já ho nikomu nevnucuji, ale mám právo, dokonce jsem měl být vyloučen z České lékařské komory pro názory na COVID. A dokonce zasedla disciplinární nebo revizní komise. V jejím čele byl jakýsi profesor Zacharov. Já ho neznám, ale evidentně velmi moudrý člověk. A on projednal tedy tu stížnost a konstatoval, že, cituji, žijeme v právním státě a pan doktor Hnízdil má právo veřejně sdělovat svoje názory, byť by byly chybné, a navíc v této chvíli ještě nevíme, jestli náhodou nemá pravdu. Wow. Toto naozaj si dostal? Toto skutečně mám oficiálně, byl závěr jednání revizní komise, která jednala, byl tam vznesen požadavek, abych byl pro názory na COVID vyloučen z komory, protože moje názory nebyly a nejsou v souladu s názory s vedením komory. A disciplinární revizní komise, pan profesor konstatoval, pan doktor Hnízdil na tyto názory má právo je zveřejňovat, byť by se mýlil. A to je, ale to je krásné, protože v historii, veď my už to máme zaznamenané, že častokrát sa aj lekári, aj vedci mýlili, veď to je ľudské. Veď o tom je to poznanie, že ideme krok za krokom, či nie? Proto já jsem se také dotazoval, když mě scenzurovali, vymazali z blogu aktuálně, tak jsem je prosil, já jsem mohl mýlit. Tak mi ale sdělte, v čem jsem se mýlil, já se omluvím, chybu napravím, nebude se to opakovat. Ale nikdo mi nikdy nedoložil, že bych se v názorech na COVID v něčem mýlil. Naopak teď ex post ze světa přicházejí s různými kanály informace o tom, že jsme se s kolegy tedy v otázce nesmyslných testů, zavírání, lockdownu, že jsme se tedy opravdu nemýlili. Minimálně v jistých bodoch je to už potvrzené a ostatné je to potvrzené, uvidíme. Ale zase teď už ta média už musí držet tu covidovou linii. Takže oni kdyby přiznali, chtít teď po prezidentovi komory nebo ministrovi, aby přiznali chybu, oni nemůžou. Oni nemůžou, protože to by se jim celá ta... Oni by se vlastně zhroutili sami, jo, protože... Kdyby si to vůbec uvědomili. Tak... Oni si to nesmějí uvědomit, protože to přiznání a uvědomění toho, co tady organizovali, co tady páchali, by pro ně bylo naprosto fatální. Oni musí pokračovat v zájmu zachování vlastní integrity. A navíc, pokud člověk pod tlakem emocí, což byla obrovská emoce, ten strach, pokud si vytvoří nějaký názor, no tak pak už není ochoten akceptovat informace, které by ten jeho prvotní názor jakýmkoliv způsobem zpochybňovali. On už pak si vyhledává informace jenom takové, které ten jeho původní názor potvrzují. A to asi robíme všetci, že, lebo každý podle mě člověk žije v nějaké takové názorové
bubline istým spôsobom a mne sa to tiež stáva, že sa pristihnem pri tom, že radšej si v tej svojej hlave a názorovej bubline prečítam niečo od vás alebo od iných doktorov, ktorých reč sa mi zdá taká pre mňa lepšia, zaujímavejšia, prospešnejšia môjmu zdraviu, že vlastne siahame po tých názoroch, ktoré sú nám sympatické. To je podľa mňa normálna ľudská vlastnosť. To je normální lidská vlastnost, ale měla by tady být určitá sebereflexe a pochybnost i o sobě, i o svých názorech. A my v té naší komunitě, kde profesor Beran, doktor Čížek a další, tak my jsme vyzývali ty naše kritiky a oponenty covidisty opakovaně k setkání, ano, k besedám, aby nás neosočovali, nenapadali, nenálepkovali, že jsme dezinformátoři a dezoláti, ale abychom si v klidu sedli a diskutovali o faktech a souvislostech. Nikdy nám nebylo dovoleno. Zvali jsme je na naše setkání a teď sama jste byla svědkem, se povedlo zorganizovat diskuzní panel na půdě Poslanecké sněmovny, kde vystoupilo několik tedy kolegů lékařů, právníků s kritickými názory z té naší skupiny. Byl tady obrovský tlak, dokonce místo předsedkyně sněmovny paní Pekarová dostala oficiální dopis o jednoho z covidistů, pana, myslím, že se jmenuje Hel, což je matematik, žádal, aby ten seminář zakázala, že přece není možné, aby na půdě Poslanecké sněmovny tolerovali vystoupení dezinformátorů. A ona teda odpověděla, že to není v jejich silách, že skutečně, když jeden z poslanců převzal záštitu, že ona jako místo předsedkyně sněmovny reálně to nemůže zakázat. Takže ono to nakonec proběhlo, ale bez jakéhokoliv zájmu oficiálních médií. A sama víte, že některá ta videa vystoupení pana profesora Berana následně jsou mazána. Co je v podstatě, aby lidé, kteří nepoznají profesora Berana na Slovensku, chcem podotknout, keď můžem také prirovnání, že on je vlastně jakoby obdoba nášho nebohého pana Krčmeryho, hej? Epidemiolog, vakcinolog, vlastně venuje se tej zahraničnej, tým vakcínám, keď ľudia vlastně vycestovávajú. Má asi 3000 zápisov v rámci tých vedeckých magazínov a všetkého vlastně, čo vychádza. Takže toto je profesor Beran, ktorému teda takto je znemožňované šíriť svoje názory. On je skutečně kapacita světového jména v oblasti vakcinologie, ale těmi svými názory on tu oficiální doktrínu prostě zpochybňuje a ohrožuje. A zejména tím, že on je obrovská autorita. On skutečně je odborník v spoustu publikací. Takže o to větší nebezpečí je pro tu oficiální doktrínu covidismu. Hmm. Takže on je tedy mazán. On dokonce pan ministr Blatný, bývalý ministr, ho vyvěsil, byl, a myslím si, že tam je dodnes, na webu ministerstva zdravotnictví. Pan profesor Beran byl, a myslím, že ještě je uveden jako dezinformátor. Aniž by bylo doloženo, v čem dezinformuje. Avšak pokud já vím, on aj odporučal očkování istým skupinám a tak dále, veď on nepopíral význam tej vakcíny určitých. Dospěl k určitému rozvoji tedy a názorech v čase. My jsme se pak shodli tady na schůzce v tom, že já respektuji očkování. Očkování skutečně je úžasný objev té moderní medicíny. Díky očkování očkování zachránilo obrovskou spoustu lidí. Moje děti jsou očkované. Já jsem se nechal přeočkovat proti tetanu, protože neustále tedy se rýv hnojí. Ano.
A už sme zase sa dostali k tejto téme, ale ja som chcela k tým bežným smrteľníkom, lebo ich trápia aj iné veci a mám to napríklad, že obezitu. Stretávate sa veľmi často u vás, lebo obezita je jedna z vecí, ktorá najviac zabíja, a teda zabíjala podľa mňa aj počas práve tých 3 rokov, kedy samozrejme človek, ktorý má kila navyše, ťažšie znáša choroby a aj takéto, ako bola korona. Čo radíte vy ľuďom, ktorí za vami prichádzajú do ambulancie? Lebo to sa veľa ľudí pýta, pretože teraz vy našli nejakú tabletku na obezitu vraj, neviem, či ste o tom počuli. Áno, áno. Či teda bude stačiť, že si ľudia s nadvahou dajú tabletku a schudnú, alebo ako to vidíte vy ako celostný lekár? Obezita je taky častým problémem, se kterým se tady setkávám. Dokonce jsem měl pacienta, to byl osobní rekord, měl 240 kg. Musel jsem mu dát 2 židle, protože ta jedna pod ním zmizela v podstatě. Ano. A dokonce teď je i hodně dětských pacientů obézních. A obezita podle mě je mentální problém. Skutečně tady je zase porucha tedy životního stylu a vemte si, že během toho covidu vlastně děti se nesměly hýbat. Ano, zakázaný sport, vycházky, všechno se dělo online a oni byli přikováni k těm počítačovým obrazovkám. No a tak pili Coca-Colu a jedli k tomu nějaké tyčinky sladké a kila naskakovala a naskakovala. A teď vědci, jsem zaznamenal, zjistili a hledají příčinu obrovského nárůstu obézních dětí se špatnou kondicí. No z čeho asi? Teď jsme je k tomu několik let vedli a teď sklízíme plody ovoce. Ty děti se odnaučily hýbat. Oni ztratili vlastně ty potřeby a možnosti, nejprve možnosti, a pak i potřeby. Ztratili potřebu se scházet s kamarády, společně sportovat, protože navíc přece ten sport mám na internetu. Tak. Dokonce teď na olympiádě bude e-olympiáda. Že už nemusíte, opravdu jsou olympijské sporty internetové. To nemyslíte vážně. Skutečně. Teraz jsme se dostali do nějakého okénka světové soutěže v e-sportech. To ako prebieha? Že to, no teď děti prostě tam, někdo tam lyžuje, někdo tam hraje fotbal a oni to ovládají jenom tím. Ale to nějaká hra počítačová. No jistě, ale nazývá se to sport. Aha. A přitom to se sportem nemá nic společného. Je to úplně, a ty děti vlastně už žijí tuto virtuální realitu. Oni sportují, proč bych se stýkal s kamarády, když já je mám na síti. Já jim můžu prostě s nima komunikovat online. Já jsem přece na těch sociálních médiích. Ale tato média nejsou sociální, to jsou asociální média. Protože základem je ten lidský kontakt, že se s tím kamarádem sejdu, že si s ním popovídám, sdílím, že s ním sportuji. Takže tady obrovský problém zase tedy je v závislosti dětí na těch virtuálních médiích. A tady je velice těžké, rodiče za mnou chodí, pane doktore, on se nechce hejbat, je tlustej, dělejte s ním něco. Lebo zase nemůžete povedat ani, že je tlustý, lebo někdy to tým dětem urobí šarapatu na celý život. No ne, to mi povědí ty rodiče, že prostě je obézní, nechce se hejbat. No a pane doktore, a co já s ním mám ale dělat? Já jim povím, podívejte se, tady je důležité, nesmírně důležité na chování dětí mají velkou roli, tady hrají vzory rodičů. A jestliže rodiče prostě přijdou domů z práce vystresovaný, tatínek si pustí televizi, maminka si pustí telenovelu nebo hraje něco na mobilu, no tak ty děti pak mají tyto vzory a chovají se stejným způsobem. Takže
nečekejte na nějakého doktora, že to udělá za vás, ale vaší úlohou je od útlého dětství děti inspirovat vlastním chováním. Ne, že je budete nutit, ale oni uvidí, jak je to zdravé, jak vás to baví. A moje děti od malička s námi všechno dělali. Jezdili na kole, na výlety, na běžky, záhony, byliny, včely. Oni to s náma od malička dělali. A oni v tom teď už jako dospělí vlastně pokračují. My jsme je do ničeho nenutili. Ale základem tady je, aby dítě mělo v těch rodičích svůj vzor. Čiže vychovávat vlastně okom, ne uchom, čiže ne to, co počuju, ale hlavně, co vidí. Chováním rodičů. A když ty rodiče se chovají tak, jak jsem pověděl, no tak pak doktor, možnosti lékaři to nějak ovlivnit, no tak já pak povím rodičům, podívejte se, terapii nepotřebuje to dítě, terapii potřebujete vy. A já vám nabízím, my vám nabízíme tady terapii, která bude směřovat ke změně vašeho chování. A vy pak vlastně budete terapeutem pro to svoje dítě. Ale nečekejte prostě, že když to dítě odvedete, já nevím, jednou, dvakrát za měsíc na psychoterapii, že to bude mít nějaký efekt, když vy jste s ním v každodenním kontaktu. My vám poradíme, jak vy máte vychovávat svoje děti, aby byly zdravé, aby vy jste se pro něj stali tím terapeutem. Tak, a to máme děti, ale co s tou obezitou u dospělých lidí a nadvahou? Protože ta je těž obrovská oproti minulosti. No, jenomže ti dospělí, oni se pak chovají jako ty malé děti. Takže ty souvislosti tam jsou podobné. A já jsem měl dneska pacienta, měl asi 150 kilo. A má cukrovku a štítnou žlázu a bolej ho záda a otýkají mu kolena. A má těch 150 kilo. A já jsem mu poradil prostě relaxace, psychorelaxace, pohybové aktivity. A máme tady i výživovou poradkyni. A já jsem mu pověděl, ale s nějakými dietami a radikálními úpravami jídelníčku bych byl velmi opatrný. Protože pokud je člověk ve stresu, což on byl tedy ve velikém, tak to napětí, ten stres vyčerpá obrovské množství energie. A nejrychleji metabolizovatelným zdrojem energie jsou ty cukry. Takže to tělo začne spalovat ty cukry. Proto máte tu cukrovku. A kdybyste se teď snažil hubnout, tak ono vám toto tělo nedovolí. Prostě ten váš způsob stravování se snaží vlastně nasytit ten stres. Vy ten stres zajídáte, takže my tu nadváhu můžeme začít řešit formou úpravy nějakého jídelníčku, ale na prvním místě budeme řešit ten stres. A on pověl, a víte, že máte pravdu? Já už jsem to několikrát zkoušel, držet dietu. A vydržel jsem tak týden, dva, protože pak to tělo už mě nepustilo. Přesně, a toto se veľa ľudí stěžuje. A teraz my jsme vlastně se rozprávali celý čas aj o tom, že to bylo toho stresu príliš a strašně veľa za tie uplynulé roky. A s tím teda možno souvisí aj ta obezita těch lidí, že se vlastně... No jistě, teď se říká, fakt, že zajídá stres. Ano. Ale to není jako vědomá. To tělo vlastně na nevědomé úrovni se tím snaží doplňovat zdroje energie, které to tělo spotřebovává na ten stres, což je energeticky nesmírně, nesmírně náročná záležitost. Že ten mozek prostě spaluje obrovské množství sil. Na to se velmi často lidé pýtají, že zkrátka, ako je to možné, veď aj sa hýbem, aj neviem čo. Čiže vlastne tí ľudia, keď sú v strese, zbytočne si budú upravovať jedálničke, ja neviem čo, ani výsledky na úbytku hmotnosti nebudú také, ako keď sa dajú najprv do kľudu. Dobre, to chápem. Skutečne, jak už som povedel na úvod, prepáčte, že to toľko opakujem, lebo znie to tak veľmi jednoducho. Je to mentální problém, je to jednoduché, ale všechno v podstate, všechny zdravotní problémy
jsou takzvaně od hlavy. A s nevelkou nadsázkou říkám, že naprostá většina zdravotních problémů je důsledkem stresu. A ty, které důsledkem stresu nejsou, tak toho člověka stresují. Tak to je pěkný bludný kruh. Jde jenom o to identifikovat ty klíčové životní stresory. A ty tělesné problémy u naprosté většiny pacientů jsou jenom tedy tělesnými projevy toho stavu psychiky. Často se stává, a to mi písali čitatelky, že například, keď prídu do toho veku, že okolo tej 50-ky a idú na nejakú preventívku, tak lekár im povie, že no, ten cholesterol začínate mať taký trošku zvýšený, ešte to nebudeme liečiť, ale vyzerá to, že o 2-3 roky sa liekom nevyhnete. Čiže je to aj takéto programovanie a tie choroby často spojené, povedzme, že s vekom, hej? Že ten lekár vlastně naprogramuje tu hlavu toho člověka, nehovorím, že zámerně, a že vlastně ta žena nebo ten člověk prejde tu 50-ku a už ráta s tím, jako keby vzadu v hlave, že no, už asi ten cholesterol, už asi budem potřebovat léky a že v podstatě takto k ním aj dospeje, dalo by se... Určitě programování je velký problém. Já cholesterol vůbec nesleduji, to je skutečně uměle vytvořený problém. No to jsem si někde všimla, že by jako s tím cholesterolem... Do cholesterolu před, já nevím, 15-20 lety vůbec nikdo nevěděl a spokojeně jsme si žili. A pak najednou mediální kampaň je tady zabiják. Prostě vy můžete být úplně zdraví, vůbec nic vám není, ale on číhá. Ohrožuje vás infarkty, mozkové mrtvice. Na nic nečekejte, utíkejte hned k doktorovi a nechte si ho zkontrolovat. A pokud budete mít víc než 7 jednotek cholesterolu, tak už ho tam máte. No. A musíte chodit na kontroly a brát léky. A léky. A lidé úplně zdraví začali brát léky na cholesterol a začali stonat na nežádoucí účinky těch léků, protože teď se ukazuje, že mnohem škodlivější než ten cholesterol jsou léky na ten cholesterol. Únava, spánek, zažívací problémy, kožní problémy, prostě obrovská spousta nežádoucích účinků v situaci, kdy do ordinace přišel úplně zdravý člověk, ale bylo mu sděleno, vy máte víc než 7 jednotek. Jenomže pak pokles odbyt, takže oni stlačili tu hranici na 5, aby zase teda bylo víc zákazníků. No a teď, pokud se nemýlím, tak stlačili ještě o 2 jednotky níž. Takže dneska léky na cholesterol v podstatě by měl brát úplně každý. A já, když jsem byl zaměstnanec, tak moje nadřízená po mně chtěla preventivní prohlídku, včetně odběru krve. A já jsem jí pověděl, já jsem zdravý, já nejdu, prostě nechci si nechat odebrat krev. A ona povídala, to je ze zákona povinné, jinak to nejde. No tak nakonec jsem tedy přistoupil, pověděl jsem jí, ano, odeberte mi krev, ale já nechci znát výsledek. Já nechci slyšet, kolik mám cholesterolu, protože když vám to někdo poví, doktor v ordinaci, tak už se chytíte, už začnete pochybovat a přece jenom bych měl asi ty brášky a už se v tom vezete. A tím přijdete o to nejcennější, co máte. To je ten pocit zdraví, protože už jste pacient, který má ale hypercholesterolemii, to už nejste zdravý člověk. A už musíte chodit k doktorovi a ten vám to sleduje a polikáte ty prášky a začnete mít nějaký už nežádoucí účinky a začnete navštěvovat další doktory, který budou léčit nežádoucí účinky těch léků a už se vezete. A co také ženy v menopauze, v prechodě, to poznáte, to aj v Čechách je, hej? Ženy jsou v prechodě po 50-ce, či týká se to aj českých žen? I české ženy jsou v přechodu. Dobré, no, tak
si overujem. Nebo před ním, nebo po ním, nebo na něm. Alebo, táno. A musí si dávat pozor, aby je něco nezajelo. Tak, no, len tam prišla hneď otázka, ja keď som napísala, že idem do Prahy a dúfam, že pán doktor sa nebude hniezdiť, lebo idem za pánom doktorom Hnízdilom a že bude odpovedať na moje otázky, ale hniezdite sa tu dnes celý čas, takže som to trafila. A hneď mi tam písali dievčatá, ale do správy, aby to tam nebolo verejne. Mati, prosím ťa, opýtaj sa, že čo my ženy akože v tom prechode. A že skrátka, naozaj musíme priberať, musíme mať tie návaly, musíme, nedá sa to aj nejak alternatívne sa toho zbaviť, všetkých týchto. Alebo či to je tým spôsobené, že s tým tiež počítame, že naše mami a staré mami nám hovorili, že počkaj, keď budeš v tom prechode, že je to tá naša hlava, alebo... Určite je to zase... nedědí se nemoci, těch dědičných nemocí je opravdu nesmírně málo. To, co se dědí, jsou způsoby povahové vlastnosti a způsoby chování. Ke mně třeba přijde pacientka s bolestí kyčlí a stěžuje si, pane doktore, mám tam artrózu, moje maminka má endoprotézu, babička taky. U nás se to dědí. A pak se ukáže, že ta pacientka žije stejným způsobem, jako její maminka, její babička, nadváha, nedostatek pohybu. A že dospěje ke stejnému problému, prostě zdědila ten způsob, ten program vlastně. A co se týče přechodu, na to já tedy nejsem specialista, pochopitelně. Chápem, takže že bych byl velmi zdrženlivý, ale pochopitelně i na... Každá žena dospěje do věku, kdy se začnou projevovat tyto změny, v podstatě vyhasínání těch hormonálních funkcí a s tím spojené potíže. Takže je nutné s tím počítat, že k té změně dojde. Ale hlavně pracovat na tom, aby člověk se snažil být v dobré kondici a v dobrém psychickém stavu. Třeba my máme chalupu ve Šluknovském výběžku a tam žila donedávna vdova po hajném, zemřela v 94 letech, v podstatě úplně zdravá. Ona vůbec neřešila problémy přechodu, bolestí, nemocí. Ona byla v takové kondici a neustálém pracovní nasazení, že na to neměla čas. Takže já si myslím, že my v souvislosti tedy s chováním civilizace, že děláme zdravotní problém z věcí, které zdravotním problémem vůbec nejsou. Říká se tomu medikalizace lidského života. V podstatě přechod stárnutí je normální způsob života. To není medicínský problém. Ale zase ta civilizace z toho s vidinou zisku už problém dělá medicínský. Máme tady dokonce vědní obor, který se jmenuje anti-aging medicína. Ano. Což je medicína proti stárnutí, kde vlastně stárnutí bylo označeno za nemoc. Takže mě už je 65, já už jsem těžce nemocnej, že? Já už opravdu jsem... Takže já už bych se měl intenzivně léčit. No ale jak léčit? No tak pochopitelně hormony, operace, steroidy, anabolika a další ženské hormony. A je to naprostý paradox. Tady oficiální věda se snaží zastavit něco, co je normální, co je fyziologické, ať už jde o to stárnutí, nebo o ten přechod. No to je to, co jste povedali, že musí tato civilizace asi nutně vlastně skončit. Že jsme v tom bodě. To je naše šance a naděje. Že vytvára také tě bunky komunity a také tě ostrovy, kde to funguje jinak. To, co jste hovorili, to se mi velmi páčilo. A keď vzpomínáte vlastně tyto záležitosti, ono se někdy ale dá to zdraví jakoby prinavrátit, aj keď vám
hovoria, že vlastne budete doživotne brať nejaké lieky. Konkrétne som robila jeden rozhovor s pani, ktorá teraz bude mať 70 rokov a keď mala 62 rokov, mala Crohnovú chorobu. Predpokladali, že vlastne bude doživotne na kortikoidoch, na ťažkých liekoch. Skrátka, nebude sa vlastne už vedieť ani pohnúť z domu, lebo vlastne vždy potrebovala mať pri sebe toaletu, lebo vždy jej to išlo buď, pardon, vrchom alebo spodom. Ale ona sa rozhodla, že tú chorobu z tela vydýcha, bude mať 70, je zdravá, beha maratóny. Ale nie nejaké starecké, normálne, tie, čo majú tú normálnu dĺžku, tých 42 km. Takže existujú teda príklady, že tá hlava naozaj vo veľa rozhoduje, že vy nerozprávate blúdy, vy chcete dať tým ľuďom tú nádej. Ja som práve z těchto příběhů, protože mě kritici napadali, že si vymýšlím, že to není možné, aby se člověk uzdravil štítnou žlázu a roztroušenou sklerózu a Crohnovou chorobu, že to není, že lžu, že si to skutečně vymýšlím. Já, abych tedy se vyhnul těmto kritikům, tak jsem požádal pacienty, aby oni sami popsali ten svůj příběh, jak přišli do hnízda, jak jsem jim vysvětlil, v čem je problém, změnili svoje chování a uzdravili se. A oni velmi ochotně spolupracovali a v této knize jsou jejich autentické příběhy, kdy oni popsali, proč stonali, jak se uzdravili, ale uzdravili se z roztroušené sklerózy, z autoimunitní onemocnění, z rakoviny. Ale to není moje interpretace. Oni si ten příběh napsali sami. Já jsem jim jenom dal prostor a instrukci, že třeba byla u mě pacientka s těžkým astmatem. Brala asi 28 léků denně, už obézní, kortikoidy, nežádoucí účinky, lapala po dechu. A ukázalo se, že ten jejich příběh se jmenuje Stresko, protože ona pracovala jako vedoucí v Tesku. A měla tam obrovský stres. A já jsem jí vysvětlil, že jak má relaxovat, pohybové aktivity, byliny, psychoterapie, dovolené. A domluvili jsme se, že ona mi bude průběžně psát, jak se jí to vede. A ona, a ještě jsem byla u mě někdy v lednu, a já jsem jí pověděl, ale ta knížka, já bych ten váš příběh uzdravení chtěl dát do nové knihy, ale já musím odevzdat rukopis do srpna. Vy musíte být do konce července, musíte být zdravá. A ona skutečně za těch 7 měsíců, po té, co jsme komunikovali mailem, dala výpověď, byla na dovolené, vysazovala kortikoidy, ona se do toho července uzdravila. Opravdu se zbavila naprosté většiny léku i potíží. Pouze a výlučně změnou myšlení a způsobu chování a perfektně to popsala a já jsem tímto způsobem vlastně ti pacienti tu knížku napsali za mě. Já jsem to jenom poskládal a podepsal se pod to, ale a tím, že je to autentické, tak mě nikdo nemůže napadat, že jsem si to vymyslel, protože oni se pod to podepsali plným jménem. To je jejich příběh. To je krásné. To vás musí těšit, ne? To je na všechny statistiky. Skutečně já si nevedu statistiky, ale ta moje medicína nebo komplexní medicína je medicína příběhů. Protože každá nemoc je součást životního příběhu toho člověka. A já jenom zasazuji příběh té nemoci do jeho životního příběhu. Vyzerá to velmi jednoducho. Až sa ani nečudujem, že vás vlastne niektorí teda považujú za oprávneného držiteľa blúdneho balvana, lebo v podstate... Ja sa im taky pyšním. V podstate, akože, áno, znie to všetko tak veľmi jednoducho, až nepravdepodobne. Ja som, pokud som teda niečím výjimečný, tak som výjimečný tým,
že jsem úplně obyčejný. Hej. Úplně obyčejný a jednoduchý. Což ale v tom současném systému, kde se všechno komplikuje, všechno je složité, všechno zabalené do diagnóz a syndromů. A já jsem to takhle smet ze stolu a povím tomu pacientovi, vaše nemoc je váš problém. Budeme si povídat, v čem děláte tu chybu. A já vám můžu jen poradit, jak prostě pracovat se sebou, změnit svoje chování, abyste byli zdraví. Ale to bude na vás. A ta cesta je dlouhá a náročná. A když ten pacient někdy mi poví, pane doktore, máte pravdu, ten tinnitus, krevní tlak, reflux, mám to z toho stresu. Ale já jinak žít neumím. Nemůžu, nebudu, dejte mi radši ty prášky. Tak mu povím, ale to musíte jít jinam. Já prášky nepíšu, to vám může napsat kdokoliv. Já jsem tady pro lidi, kteří mají zájem se o sebe postarat a jenom se chtějí poradit, jak to mají udělat. A ta klientela je tímto tedy limitovaná, protože skutečně tady nejde o žádný zázrak, ale tady jde hlavně o převzetí zodpovědnosti za sebe samotného. Což pro mnoho lidí je tedy velký problém a radši tedy natáhnou ruku po tom léku a vlastně potlačí ty projevy. Případně lék na obezitu. Jako to už je jedno na co, jestli na nervy, nebo na tlak, nebo na žaludek, nebo na obezitu. Ale v naprosté většině případů je to jenom potlačení těch varovných signálů. A já tvrdím, že nemoc je vlastně nastavené zrcadlo. A že člověk musí najít odvahu se na sebe do toho zrcadla podívat. A tam se doví, proč stůně. A kdo za to může? To myslím, že krajší záver by jsme nevymysleli této debaty našej. Já velmi děkujem za váš čas, že jsme se mohli takto stretnout v Prahe a krátko před Vianocami. Želám vám, aby vám neutekali včely, neulietali včely, aby ste boli stále zdraví a tak plní takéhoto pozitívneho elánu a odovzdávali ho vlastne ďalším ľuďom aj vďaka vašim knihám a tomu, čo robíte. Ďakujem. Moc děkuji za návštěvu a těším se na Slovensku. A to je pre tuto chvíľu od nás z Prahy všetko. Ja verím, že ste si aj tento rozhovor užili, že sa vám bude páčiť a ak áno, tak neváhajte a pošlite ho ďalej medzi vašich priateľov a známych. Možno tu i tam niekomu pomôže. Som veľmi rada, že vás rozhovory v podcaste Oznova bavia a že častokrát ich podporujete aj finančne. Vďaka tomu môžem vybehnúť aj takto za takými vzácnymi hostiami, akým bol dnes doktor Jan Hnízdil. A to je už pre túto chvíľu odo mňa všetko. Želám vám krásny deň. Krásny deň.